Takže netěsnosti v sání byly tady, je to všechno dané na silikon, potom vzadu tady je klapka, jeden okroužek je před a jeden je za, takže ten za byl netěsný. Tady jde vidět červený silikon, opět jsem to řešil silikonem, to je snímač pod tlaku kolem něho a tady vzadu tenhle konektor, to je krokový motorek k volnoběhu, tak ten taky vytáhnout, vyčistit celý krokový motorek a samozřejmě jsem čistil i klapku. Motor teď jede úplně perfektně, je tichý, nedá se to srovnat s tím, co to bylo předtím, i spotřeba se snížila. Já teda používám ještě etanol řídící jednotku a zlepšily se mi i starty. A to jsem si tady ještě ulomil výborně tuhle hadici a přesto to je tižší, o dost tižší. Otáčky to pěkně drží, ať máme klímu, ať točíme volantem prostě do stran až na doraz, tak nepadají pod 750. Když prostě jedu, vyřadím, tak pomaličku klesají na nějakých 800-900 a pak spadnou na těch 500, teda 750. Předtím to chodilo na 500, zapnul jsem klimu, tak to prostě spadlo ty otáčky, pak se to jakoby dohnalo. Katastrofa, teď je to úplně o něčem jiném, úplně jiný motor.